9 debítkem, wow. V pohodě, to jsem asi je, dobře. A toto je neuvěřitelný clear. A je to tam, dámy a pánové, Scruffy je mistrem České republiky mobilních hra Hearthstone. E-Suba urvala první titul. Jedna vedvala šerif, ten damage! No uvidíme, tady přichází kavalérie Suby! Basket už tam zase začíná skákat, šerif získává ten jeden a získá i druhého. Tohle je úplně easy, triplo! Popala týka šerifa jinu a ještě tady mlátí do toho stroma a získá si svojí quadrakill! Teď je to skutečně betlo čas! Basket dokonce taktéž poslední naspět. Orno versus Vimes! Ničí Korkyho! Morče, máte co dělat, ale já si myslím, že to nestíhne! Dámy a pánové, mistr České republiky pro 2017 je Esuba Intel! Henky se tady dostal na dobrou pozici dozad. Vlastně ještě nebyla krásná hlava na Devila. Ještě tady jsou dva hráči. OK. Ale každopádně pozor, protože jak jsem se dostali daleko. What? Vlastně se ještě před Flashem ale dochází dozad. Vědí Pechim, tady jsou trady na všechny strany. Ale toto se nám nemůže stať v Grand Finále 2-1 a chudák Freddy zůstává sám, ten je blízko, ale stačí to na to, aby to ještě zvládl. Ahoj Martine. Jaký zhodnocení, Sašo? Jeba. Ondro, jedním slovem? To je jedno slovo, proto nejde. To je taková směs pocitů, že bych proto nazval. Jedno slovo. Pecička. Láďo. Jabko.